Nejlepší zákaznice vůbec. Pro kvalitnější zázemí a příjemnější jednání už si ani nedokážu představit. Už jsou to roky, co u této paní dělám, a není to náhoda, je to proto, že splnila všechny kolonky perfektního zákazníka, včetně těch, o kterých jsem ani nevěděl, že existují. Při prvním příjezdu měla vše napsané na papíře, věděla, co chce, takže řekla svůj požadavek a od té doby má důvěru ke mně a k mému řešení. To je pro mě ten nejhodnotnější faktor, protože u opačného přístupu se stává, že podvědomě se ten vztah překlápí do fenoménu syn v uvozovkách vůči matce v uvozovkách, kdy se zákaznice staví do pozice kontrolora a nadřízeného a řemeslník do pozice malého kluka, který nechce autoritu zklamat a tak dělá ústupky. A teď jdeme na dlouhý výčet. Za prvý, kdykoliv jí napíšu, okamžitě odpoví a ještě rychleji pošle peníze a ohledně ceny nikdy nezapochyboval. Za druhý, je to areál, kde jsem povětšinou sám a nebo s pomocníkama, takže nás ujistila, že celá chata je k dispozici, kdybychom chtěli kuchyň, sprchu nebo klidně přespání. Za třetí, je to velká zakázka na dost dlouho, takže mi to vnáší jistotu do kalendáře a můžu plánovat. Za čtvrtý, za pátý, za šestý. Doporučuje mě dalším, přemýšlí dlouhodobě a vždy jedná s úsměvem. Díky všem těmto věcem má u mě naprostou prioritu. Pro výsledek jsem ochotný zůstat díl, přehodit jiný zakázky a prostě jí víc vstříc, jelikož ona má ke mně stejný přístup. Lidi jsou různí a výhoda podnikání, že si můžeš vybrat, který budeš vídat. Když jedu za svými zákazníky, nemám pocit, že jdu do práce. Doktor Trávník každý třetí den video. Díky, že tu seš.